Ať si taky zahrají. Nech tam vyvolej bitku, 4-3 v powerplay je lepší než 5-4. Něco vyvolej. Třeba pár fotek. A hlavně přeskotníky musíš. Pořádně mydlit přeskotníky. Nebo pod kolena, to je pravda. A kdyby něco, tak tě neznám. Moši, pojďme ještě čas na klid. Jedeme! Pojďme na to! Buďte už konečně! Začněte hrát! No teď půjde na pás. Nestoj tam jak dřevo! Jedeme, Gimpo! Teď tak, když jdou na ty seniory. Dobře, Eli! Chlapi, já vím, že jste se ještě nerozehráli, ale zkuste se. Tak a pojďme, hoši, točíme, běž tam taky. A jedeme a rozpumpujem to. Kluci, a teď to zatočit. Teď chvíle poslední Já jsem pustil Juru. Vůbec tam stává. Tak já jsem pustil toho Juru. Holdo, staň tam. Ube, jdeš také. To je střídání, to je úplně nedomluvené. To vůbec nemám vykoumané to střídání. Jak můžeme vyhrát, když nemám vykoumané střídání? Bez dokonalé taktizace Musíme od vyhrát bez trenéra střídání. nelze vyhrát. Tady je pouze psychologický akcent. Jaký je čas do konce? Právě, že... Koldo, vypracoval bych mě prosím tě psychologický profil toho Tak málo? nepřátelského brankáře. Dej mi na to 2 týdny. OK. Máš je mít, Johne. Skvělý! Jura už se tam začíná. Juro, klid! Klid! Nech to na později. Nech ho to dohrát. Takzvaný cholerik zabiják. To je nejhorší kombinace, cholerik zabiják. Finta. Výborně. A nebo abstinent, alkoholik samotář. Pojď ale sám. Pojď. Uber, je tam Uber. Jaj. Já nechám to těsně minula bezmocného golmana. A zabojuj. Není před kasou. Ten klub to má v krvi. Dobře, Ube, dobrá střela. Natlač ho na mantinel. Ole. Ole. Hokejka! Pozor na to, pozor na to. Hokejka! Nebezpečná Ole. situace před branou. Hokejka! Jistý zákrok. Pojď, Ole, čeká na break. Špatný break. To je chaotické. Hoď mu to! Pěkně. Sám nemusíš si to zkoumat na něj. Neskusit sám. Neskusit sám. Juro, Ole! Ube, jdem do? Nebudem to na vyhlášení. Jdem do? I Jako golfový na to úder. vyhlášení tady nebude. Ole, zaší! Ale pozor na to, nepodceňuj soupeře. Však máš Ole! na dvě, která dojde. Dobrá finta! Oklemal soupeře. Pozor s tou hokejkou. Cože? To byl gól. To jste se teda Ten Henry si vzdali. snad ze něj dělá srandu. 10:38. Úspěch. Nedáš, dostaneš, no. Pojď ještě hrát. Ne, hrát. Však jsou tam běž, máš. Juro, běž tam. Štuky a jeden čestňák tam dát. Já bych dal tady nečestný, to je jedno, hlavně, že to bude gól. A i ruku bych ho tam pinknul. Nebo bruslu bych ho tam kopnul. Bruslu těžko, možná botu. Botu. Normálně já to začnu hrát fotbal. To začnu Minuta. Pánové, no za těch chvíle. Jo. Ta do konce. To už tam ani nepoleze, to nemá cenu. Se radši přesleču dřív. Jo, to bylo lepší. Dobře, Eli.
Oni stačí, kdyby byli tak šmatlovi a trefili bránu, tak ten Helín to všecko pustí. No, a co? Gol nedá, gol! Dostaň to! Hoši, jsme bez golmana, jedem! Juro! Baka Valuji! Juro, bez golmana! Puky, baka. Sejmil! Jo! Je to nesportovní, ale je to tak. Hoto! Dávej, dávej! Ano, i rozhodčí stojí 13. No. Hoši, myslím, že jsme vítězové jsme mimo. Zcela jasně, to je zcela jasná záležitost. Víš to, když jsem to byla akce plná důvtipu. Jdi do háje. Hej, Peťo, Moment, tady. Co to je? Helide! To bylo skvělé. Tam nechoď ani Heline. Nastavení! Bylo to skvělé, hoši, no, chybělo kouska štěstí. Dobrý den Petře, jaký je váš názor na průběh tohoto turnaje? Tak já si myslím, že turnaj se nám docela vydařil. Každý rok jsme vlastně končili předposlední, že jo, a tentokrát jsme skončili teda třetí od konce, takže jednoznačně úspěch. Já myslím, že teda sponzoři se na gymnázium určitě pohrnou. Myslím, že je to dobrá motivace do dalších ročníků. A chtěl jste nám dneska něco oznámit. Co to bylo? Ano, už je to tak. Dnes jsem chtěl oznámit totální konec kariéry, neboť už mám prostě na to roky a myslím, že je tam hodně mladíků, kteří by mohli zastoupit na postě tvrdého beka, jako jsem byl třeba já. Přidejme si jako solidního, jo. A co dnešní výkony brankář? Dnešní výkon brankáře já bych hodnotil velice pozitivně, neboť v podstatě až na 3 góly byly snad všechny zaviněné obranou. Myslím, že výkon brankáře dneska nezaostal za očekávání. A kdo nejvíce zklamal? Nejvíce zklamal Jiří Morávek, neboť z důvodu nachlazení nemohl hrát a myslím, že v závěru třetího zápasu nastoupil, bylo vidět. Ale zklamalo, že nehrál, neboť jeho kvality jsou nesporné. Koho byste vyhlásil nejlepším hráčem? Nejlepším hráčem turnaje? Nevím, dal bych to asi celému mužstvu. A odjíždíte, jak se dívám, novým vozem. Ano, tak přece jenom nějaké ocenění za nejlépe odvedenou práci. Tady je, že jo. Tak pojedu, odjíždím, ano. To víte, za to 3. místo, 4. Taky se dávají nějaké solidní věcné ceny. Děkuji za rozhovor. Prosím. Naschledanou.